Zarysličky tady Xy a já vás zdravím u mého dalšího videa ze hry World of Tanks. Nyní s tankem GW Tiger P. Tento tank vlastně není tank, je to artilerie. Jak jste si již mohli určitě všimnout. A je to artilerie na 8. týru německé linie na GWS-100. Hned ze začátku si můžete všimnout, že Jack Panther dvojkovej, nevím proč, asi ho nějak trefil, ale zabil naše spojence. No, ale to je nějak jedno. Jo. No, tak vlastně já jsem, teď jsem si uvědomil, že jsem ani tuto artilerii nepřestal, že s ní nemám ani jeden replay, takže já ještě hraju s tím stokovým dělem, který má průměrnost 98. Nebo 97, nebo 88, a požadení 1400, když to probije. A tady ta bitva bude na poškození docela dost šťastná, protože mě se nějak z toho artilerii nepodařilo dávat poškození těm osmičkovým tankům nebo sedmičkovým, prostě víc jak 600. A tady hned první ráda uvidíte nádherných 770 do VK3001D. Ta byla přímá rána. Ale to nějak nevadí, nebo alikon můžeme vlastně pokračovat. Teď jsem si všiml, že mám vseklý čas nabíjení. Což jsem si ani neuvědomil. Ale to bude asi chyba replay. No nevadí. No, já tento tank mám teda ve stoku až na podvozek. A teď si expím na dělo. A motor. Není zase tak nějak moc silný. A dělo, je to artilerijský dělo, takže pro mě nepřesný. No. Jak si můžete všimnout, tak já jsem tady většinou času mířil do jednoho místa, protože tady to je asi to nejvíc prostupný místo, když doprava jsem se ani nepodíval, což pak teda asi byla chyba, ale to nevadí. Dal jsem si samozřejmě nádhernou být u toho artilerii, sice jsme prohráli, ale to taky nevadí. Rychlost tohoto tanku je teda pomalá, protože nemám ten stokový motor. A pancíř má to 100 mm na předku, takže třeba při nárazech nebo takovýhle je to docela silný. Už se mi třeba povedlo takhle zničit ramem T49. A to si ještě do mě jednou vystřelila. A potom například, já nevím, co bych ještě k tomuto tanku mohl říct. Pancéřovaný teda není, je to prostě artilerie, takže nějak moc pancéřovaný není, ale zase není tak málo pancéřovaný. Teď jste mohli vidět obvyklou ránu, kterou já dávám, takže těch 400, 500, občas 600. Jsem je tady nádherně namířil na čiry. Ale ještě jsem nabíjel. To čiry asi bylo po celou hru nějaký bod, nebo já nevím. Ale po celou hru stálo na jednom místě, což pak uvidíte na konci hry. Teď jsem vystřelil. Bohužel jsem netrefil, což byla škoda. A to nějak nevadí, ale zase prohráváme 2:6. Takže je vidět, že ta hra už jde do kopru. Ale co se dá dělat, že? Jelikož mám ty artilery, tak já tu hru nějak moc ovlnit jako dokážu, ale artilery dokáže, ale stejně není to taková sláva. Támhle jsem se zkoušel přeměřit na tu i3, ale pak jsem si to rozmyslel a začal jsem se přeměřovat na tu T32. Tamhle jsem viděl Pershinga. Tak jsem se na ní nemířil a navíc byl to jejich nejlepší hráč. Teď jsem vystřelil a nádherně jsem trefil za 1089. Což je úplně úžasná damage. To bylo prostě wow. Samozřejmě hraju s G-modem, ale tady v té bitvě jsem ho nevyužil, protože jsem to nehrál na svém počítači, takže jsem neměl k dispozici mody.
ale já myslím, že to nějak ani moc nevadí. Pravá strana i levá strana nám teda kompletně lehly. Já jsem si vystřelil 5 ran, z toho 2 jsem netrefil. Tady je RHM. Jsem si říkal, to kdybych trefil, tak toho dám určitě na ránu, že jo, ale já ho prostě trefit nemůžu. Tady měl NT25 obří štěstí a já jsem měl teďkom obří štěstí, že jsem, nebo obří. Měl, to NT25 bylo, mělo dvě štěstí za prvý, že já jsem dal splashem za, skoro za 600 a že on schytal ránu do pásu a tím pádem ho neprobil RHMko. Tam vidím T32, ale já ještě nabíjím, takže do ní vystřelit ještě nemůžu. Myslím, že mám ikon zasnout, takže si do ní ani nevystřelím. To si nejsem jistý. No a nevystřelím, protože jsem se zamířil na toho Šturéremila, který má 662 HPček a je větší šance, že bych ho mohl prostřelit. On se teda pohnul a tady se zastavil, což bylo pro mě štěstí, a zase se pohnul, jak to většinou bývá. Tady začal hořet, on se sice uhasil a já ho dorazil za nádherných 424. Teď už to je prostě, teď už je jasný, že ta hra je prohraná, protože jsme tady dva, ještě k tomu já s artilerií a šestka. Což není zase tak moc dobrá kombinace. Ale je tamhle na svíceno čirě, jo? Zase je na tom samém místě. A má 1003. Ale je pořád na tom samém místě, jak já jsem si tam nakonec pěkně zamířil, nevím proč se mi tam nezobrazuje ten zaměřovač. Zkusil jsem to tam vystřelit. A trefil jsem za těch 1023 nebo 24 nebo kolik jich měl. Takže jsem si nechal, nebo zajistil čtvrtý kill. Bohužel ty MT25 se sem pomoct nemohl, ale jakož artilérie vědí asi, že bych na ně mohl mířit, tak se začali hejbat a já už tady nemám šanci něco udělat, protože sám proti šesti osmičkám, nebo třem osmičkám, ještě k tomu heavinám, to už je prostě, nemůžu nic udělat. Tady mě teda ty historika nedal za full, ale mě za průměr 400. Ale Huml mě dorazil. Takže tady jsem vám chtěl ukázat, že GW Tiger P není špatná artilerie, jak někdo samozřejmě může tvrdit, že je špatná. Samozřejmě netvrdím, že je mezi těma nejlepšíma. Ale špatná není. Žádný tank není špatný, když s ním dokážete hrát. Tak jo, a já se s vámi pro toto video loučím, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak rozhodně dejte like, budu za to opravdu moc rád. A my se uvidíme příště u dalšího videa ze hry World of Tanks, nebo z jiné hry. Takže zatím, zdarec.